Cena dosťového spolku byla odstartována. Vinson Hill, Trivero, Zachary. Dále potom Fascinating Hill, I Won't Dance a Seager. Pole uzavírá, oni mají za sebou první překážku, živý plot. Následovat budou malé zahrádky, Vinson Hill s dvoudélkovým náskokem před Lamilou a Triverem. Trivero tam mírně ztrácel na malých zahrádkách. Na čtvrté pozici je to Fascinating Hill, dále I Won't Dance, pole stále uzavírá Seager. Vinson Hill ze stáje Orling s Pavlem Složilem mladším ve vedení, Lamela na druhém místě. Za lesíkem koně překonávají suchý příkop. Všichni překonali a sedmička účastníků dnešního závěrečného dostihu pokračuje v dostihu směr steeplechase skok, respektive živý plot. Steeplechase skok v tuto chvíli překonává jako první Vinson Hill, Lamela na druhém místě, Fascinating Hill a Trivero na třetím, čtvrtém místě. Dále I Won't Dance, Seager a na poslední pozici se propadl Zachary. Popleru skok. Vinson Hill jako první. Vinson Hill, Lamela, Trivero a Fascinating Hill, suchý příkop mezi břízkami. Za tou vedoucí čtveřicí, potom dvojice Seager a I Won't Dance a na hlavní skupinku ztrácí Zachary. Žádná podstatná změna na pořadí. Koně po krátkém úseku v oranici čeká živý plot. Vinson Hill stále v čele dostihu. Má náskok zhruba 3 délek. Následuje Lamela. Seager se posunul do středu pole. Fascinating Hill a Trivero, I Won't Dance a Zachary. Koně absolvovali živý plot. Čeká je krátký úsek přes náměstí. A jestli budou točit na pravou ruku na prodloužení taxisův příkop, ve vedení je stále Vinson Hill s žákem Pavlem Složilem mladším. Na druhé pozici Lamela, na třetí potom Seager. Následuje Trivero a I Won't Dance, Fascinating Hill a Zachary. Pole stále uzavírá. Prodloužený taxisův příkop, Vinson Hill jako první. Lamela druhá, na třetí pozici Seager, I Won't Dance, dále dvojice Fascinating Hill, Trivero, Zachary, cvála na poslední pozici. Živý plot s příkopem, to je další překážka kurzu. I tuto překážku jako první překonal Vinson Hill. Živý plot se skok, Vinson Hill, Lamela, dále potom Seager, Fascinating Hill, respektive předtím ještě I Won't Dance, Trivero a se ztrátou na hlavní skupinku pole uzavírá Zachary. Živý plot Vinson Hill jako první, za ním Seager. Vinson Hill, Seager, Lamela, I Won't Dance, Trivero a s odstupem na poslední pozici stále Zachary. Koně opět překonali steeplechase skok a za vedením Vinson Hilla nám zabíhají po druhé v tomto dostihu za lesík. Za lesíkem je čeká příkop s živým plotem a po výběhu z lesíka potom velké zahrádky a bude se nám blížit závěr dnešního posledního dostihu. Příkop s živým plotem. Všichni účastníci překonali, stále Vinson Hill ve vedení. Lamela se opět dotáhla na úroveň druhého koně, kterým je Seager. Dále trojice Trivero, Fascinating Hill a I Won't Dance. Zachary stále v kontaktu s tou hlavní skupinkou s odstupem zhruba 2-3 délek. Velké zahrádky. Vinson Hill jako první, Lamela, Seager. Dále Trivero a Fascinating Hill, I Won't Dance a Zachary se v tuto chvíli posouvá na předposlední pozici. I Won't Dance tam má problémy a pravděpodobně bude zadržena. Koně máme na travnatém oválu. Ve vedení je dvojice Seager a Vinson Hill. Seager v tuto chvíli převzal vedení. Seager a Vinson Hill. Dále Lamela, Trivero a
Zachary. Koně máme v závěrečném oblouku před cílovou rovinou, předposlední steeplechase skok. Seager a Vinson Hill. Seager s náskokem necelých tří délek. Na druhé pozici Vinson Hill, třetí Zachary. Dále potom Lamila. A koně nám budou točit do prostoru cílové roviny. Seager ze stáje Dopa odložil, v sedle s Janem Odložilem má dostatečný náskok, aby v klidu překonal poslední steeplechase skok. Dále Vinson Hill, Zachary, následuje Trivero a Lamila. Fascinating Hill a I Want Dance budou zadrženi a Seager si naprosto suverénně běží pro vítězství v dnešním posledním dostihu. Seager v tomto dostihu vyhraje, druhý bude Vinson Hill, který odvodil podstatnou část dostihu. Na třetí pozici Zachary, na čtvrtém místě Trivero a pátá Lamila. Srdečně blahopřejeme. Za akciovou společnost Dostihový spolek předají čestné ceny pan inženýr Petr Beneš, předseda dozorčí rady, spolu s dětmi a pan Martin Korba, ředitel Dostihového spolku a místopředseda představenstva. Takže potlesk pro vítěze dnešního závěrečného dostihu. Seager, sedmiletý bílý valach, stáj Dopa odložil, trenér Pavel odložil a jezdec Jan odložil.